Dobrý den, panstvo, já jsem Plec a jsem tady s Pampeliškou, pozdrav. Ahoj. A my bychom chtěli udělat giveaway o co, Pampeliško? Jak můžete znát, tak já hraju CSko. A já jsem si pro vás připravil giveaway o moje AKčko Carlet. Je tam samozřejmě nálepka Sorry Půlče, jak vidíte Happy a Arex. Má to hodnotu 2,67 €, což je přepočtu nějakých 58 korun, tak nějak. No, asi tak nějak. No. A pak jsem si ještě pro vás připravil, AKčko bude v té giveaway a ještě k tomu jsem se rozhodl, že vám něco přidám. Že ano, Půlče. Ano, a co to bude, Pampeliško? Bude to Desert Eagle Conspiracy. Nevím, jestli se to tak čte, protože já neumím anglicky. A samozřejmě tady je další nálepka od hráče z Fanatiků Flasha z roku 2015. A my vám asi řekneme s Půlcem, co pro to musíte udělat, že jo? Řekneš to, Půlče? No, právě teď si nemůžu vzpomenout. Tak já to řeknu, jo? No, tak to řekni, Pampeliško. Takže, omlouvám se. První musíte, dáme vám to do popisku, první musíte náš kanál odebírat, pak musíte dát like, a pak musíte jak se tomu říká, pod videem, kde jsou ty... Komentáře? Jo, do komentářů napsat AK a Eagle. Ne, do komentářů musíte napsat hashtag Agenti Dementi, nebo něco s Agenty Dementi, OK? OK, to bude asi všechno do tohoto videa, co myslíš, Pampeliško? Jo, stačí, když tam napíšu Agenti Dementi, ne? No, řekněme, že jo, no. Agenti Dementi třeba, musíte tam napsat třeba Agenti Dementi PES, nebo tak něco. A aby tam bylo to Agenti Dementi. Tak... Dáme tam nějaké slovo, které tam musíte napsat, třeba PES, ne? Agenti Dementi PES. Jo, třeba jo. Takže Agenti Dementi PES. A my jsme rádi, že jste se podívali na tohle video. To bude pro dnešek všechno, takže... A Půlče, promiň, že ti skáču do No, řečí. dobře. A můžu ještě o něco upozornit? Ano. Já jsem vám chtěl říct, že já si dám nějaké ty peníze na ten stream, takže můžete v té blížší době nějak do měsíce očekovat nějaký ten unboxing těch beden, 5-4 beden unboxnu, takže to asi všechno. No nic, tak my jsme rádi, že jste se podívali na tohle video a to bylo všechno, takže odebírejte náš kanál, lajkujte, pokud se vám video líbilo, můžete ho i sdílet a komentovat. Takže zatím.